Já děkuji za pozvání a za slovo. Jako reprezentant kroužkovací stanice, čili kroužkování ptáků, řeknu něco o té historii kroužkování čejek, i když, jak už tady Lucka naznačila, tak jste viděli z těch map, tak k sledování tahu dneska využíváme mnohem modernější metody, ale to kroužkování nám může poskytnout, protože je to metoda dlouhodobá a může nám vlastně poskytnout takový pohled, historickou retrospektivu i o tom, jak to s čejkou vypadalo, v předchozí období. Vlastně u nás se kroužkuje od roku 1934 kroužky Národního muzea. Jo. Díky. Dobrý. Ale první čejky byly okroužkovány v roce 1935, jak jsem zjistil, bylo to 17 mláďátek a kroužkuje se až do dnešní doby, vlastně pak už v každém roce následujícím kroužkovalo. Je to nejhojnější hnízdící bahňák, čili i u nás nejkroužkovanější. Mláďata pro kroužkovatele byla relativně snadno dostupná vzhledem k hojnosti, čili i počty okroužkovaných ptáků. Tady vidíte téměř 30 000 čejek okroužkovaných za těch 90 let od roku 1935 a z toho naprostá většina mláďat, téměř 25,5 tisíce. Zpětná hlášení, návratnost zhruba 2%, což je tedy poměrně dost. Na kroužkové ptáky třeba u pěvců, že se ta návratnost pohybuje v promilích, to jsou teda hlášení ze zahraničí, čili to je vzdálenější, ale je to dáno tím, že čejky na zimovištích a jsou ještě loveny, v minulosti tedy poměrně hojně, čili už relativně brzo jsme měli přehled o migraci a zimovištích té naší populace. Těch místních hlášení, samozřejmě kroužkování nám podává jenom informaci o místu okroužkování, čili bod A, a potom místu nálezu bod B. Pro sledování zjištění zimovišť tohleto relativně stačí, ale pro zjišťování nějaké podrobnější problematiky pochopitelně ne. Vidíte počet místních hlášení, čili těch na krátkou vzdálenost pouze 96 a odpovědi na tyto otázky, to znamená, jak ten druh funguje na nějaké jemnější škále, nějaké home range nebo na těch hnízdištích, pochopitelně kroužkování nám odpověď na to nedá. No tady mapa, to je z migračního atlasu už před několika lety, ale v podstatě tahle ta data už pocházejí z těch 50., 60., většina z 70. let, čili to jsou ty nálezy, zástřely vesměs těch našich kulátek, čejek, kroužkovaných teda u nás na hnízdištích a nalezených pak ulovených na zimovištích, čili ty tradiční zimoviště Biskajský záliv, Španělsko, Pátská nížina v Itálii a vlastně i severoafrické pobřeží. Jak to vypadá tedy v kontextu ostatních druhů bahňáků? Tady vidíte, protože už vlastně všechna data máme digitalizovaná, čili jsou databázy z těch starých kroužkovacích seznamů, že jednoznačně tedy u zkroužkovaných bahňáků vévodí čejka, kulík říční, tam to číslo ještě není, protože úplně všechna data v podstatě u kulíka ještě nemáme přepsaná, protože se použilo víc typů kroužků, ale to číslo se už asi nějak moc změnit nebude. No a tady vidíte další kroužkované bahňáky. Tohle tedy vodou škropátý, to jsem si nemohl neodpustit, aby tam byl aspoň jeden obrázek, protože obrázků uvidíte spoustu. Já tady žádnou čejku nemám, ale to uvidíte v následujících prezentacích. No a tady už jak to vypadá s
vývojem počtu okroužkovaných čejek. Ta data tedy do roku 2001 jsou i ze Slovenskem, ale na Slovensku bylo těch čejek okroužkováno pouze nějak kolem 1400, čili v podstatě nám to ta data nějak nezdeformuje. No a tady vidíme v podstatě ten veliký nárůst a pík v 70. letech, kdy teda jednak jako vzrostla aktivita kroužkovatelů, nebo byla tam jako velice aktivní generace, nastoupila, jako mladých kroužkovatelů se rekrutovala, ale druhá těch čejek, skutečně vidíte, tady ty píky bylo víc a vyniká tady naprosto rok 1978, kdy bylo okroužkováno přes 1600 čejek, což je z dnešního hlediska už naprosto nemyslitelné. Tadyhle ta data, pak ten prudký pokles v podstatě po roce 1989, koncem těch 80. let ten strmý pokles a pak už se to udržovalo na nějakých, ty počty okroužkovaných čejek na nějakých nízkých stavech. Tady ten pík, ten je v podstatě dán aktivitou čejčí výzkumné skupiny. Ono pak i uvidíte, že v podstatě to kroužkovací úsilí té skupiny je poplatné, ukazuje nám vlastně většinu těch čejek v těch uplynulých 20 letech v podstatě kroužkovali specialisté. Tady máme, jak to vypadá v jednotlivých krajích, počty okroužkovaných čejek ve dvou obdobích, to znamená v těch 70. letech, ve 20 letech od roku 70 až do roku 89, čili v tom nejbohatším kroužkovacím období a pak v uplynulých 20 letech. A vidíte, že v naprosté většině krajů samozřejmě pokles, hlavně markantní tedy ve středních Čechách, kdy v těch 70. letech tady bylo okroužkováno v 70. 80. letech téměř 2,5 tisíce čejek ve Středočeském kraji, a to i v podstatě na území Velké Prahy. Velké hnízdiště bylo v Hrnčířích a Kunraticích u Prahy, dnes už v podstatě zaniklé. Jižní Čechy, tady vidíte, že to číslo je poměrně ještě vysoké z těch uplynulých 20 let, ale to je zase dáno aktivitou čejčí skupiny. Jinak všude prostě poměrně markantní a výrazný pokles počtu okroužkovaných čejek, který koresponduje s tím všeobecným úbytkem. No a tady jsem si dovolil kroužkovací seznamy několika kroužkovatelů. Tady kroužkovací seznam Pavla Žďárka, dlouholetého vedoucího skupiny pro výzkum bahňáků při České společnosti ornitologické. Seznam z roku 1974. V okolí přehradní nádrže Rozkoš, vidíte, že tady čejky, to už dneska taky v podstatě nemyslitelné, tolikle okroužkovaných mláďat, a to je jenom ukázka teda jednoho listu. On těch čejek okroužkoval kolem 100 v tom roce. Pardon, to je rok 72, já tam napsal 74, ale to nevadí. V roce 72, to jsem se narodil, takže tady vidíte, že Pavel Žďárek už kroužkoval. Ta kroužkovací data jsou cenná v tom, že jednak teda máme datum okroužkování, čili můžeme si udělat představu o tom načasování hnízdění, i když čejky jdou kroužkovat v poměrně širokém časovém úseku, jak víte, a lokalitu, čili můžeme si udělat jednak představu o nějaké distribuci hnízdišť, kroužkování a o načasování hnízdění plus minus. A tady kroužkovací seznam Zdeňka Pletky z roku 78, to je ten nejbohatší rok, a tady vidíte, to je z Českobudějovicka, z okolí Nákří, to velké a vlastně do dneška asi nejbohatší hnízdiště čejek v jižních Čechách. No a tady vidíte, že skutečně těch mláďat tehdy bylo spoustu, jenom 50 mláďat na dvou listech ve dvou dnech v podstatě. A tady další kroužkovatel, ten z 5 vlastně nejúspěšnějších kroužkovatelů, co se týče počtu mláďat, Zdeněk Žibřic, zase rok 78. A já jsem s ním mluvil
oba dva pánové, Pletka a Žibřic, stále žijí a stále jsou to aktivní kroužkovatelé. A on vzpomínal zhruba takhle, že v 70. letech stačilo zastavit u hnojiště a pozbírat mláďata, že nemělo smysl za nimi běhat někde po louce, protože to by byla ztráta času. Takže že on jel kroužkovat do Dívčic a cestou se zastavoval u hnojišť a pozbíral mláďata. No a pak mláďat bylo tolik, že došla háčka, to byly kroužky typu H, které se používají na čejku, a že si jich aspoň pár musel nechat, kdyby chytil ještě nějakého břehouše, protože ten je vzácnější, že nemělo smysl si je úplně všechny vyplítat na čejky. Jo. Dneska už to zní samozřejmě jako naprostá utopie, něco takového, ale takhle to asi nějak vypadalo. No a pokud bychom porovnali 5 nejúspěšnějších kroužkovatelů z hlediska počtu okroužkovaných mláďat v 70. a 80. letech a v současnosti, vidíte, že ty počty se zas až tak neliší. No, to je těch 5 top kroužkovatelů. Ale když se koukneme na to kroužkovací úsilí vzhledem k celkovému počtu okroužkovaných ptáků, tak vidíte, že v podstatě v současnosti, v těch úplných 20 letech, je to kroužkování čejek dílem specialistů. Jo, že čejky tvoří většinu jimi okroužkovaných ptáků. Jo. U někoho je to až vlastně, myslím, že u Vaška Zámečníka zrovna, že si kroužkoval jenom čejky, no, kdežto v těch 70. letech vidíte, no a to je jenom těch 5, ty 3 top roky, jo, jsem zapomněl říct. 3 top roky. Takže tady vidíte, že v těch 70. letech v podstatě ta čejka tvořila u těch top kroužkovatelů nějakých 10% okroužkovaných mláďat, 10 až 15% z celkového počtu okroužkovaných ptáků. Jo. Čili poměrně málo. Ti lidé se na to nespecializovali. Jo. Čili, no. A i přesto těch čejek okroužkovali tolik, že to byl jeden třeba ze 70 druhů, který tehdy kroužkovali. Že. No a já nevím, jestli mám ještě tu vzpomínku pokračovat z té mojí oblasti rodné z Třeboňska. Já pocházím z východní části Třeboňska a vlastně těmi bahňáky jsem se od malička zabýval, tak jsem si udělal takovou retrospektivu. Je to teda východní část Třeboňska. Tady jsem se narodil v jedné z těch malých vesniček a v podstatě na přelomu 80. a 90. let, v 80. letech, kdy jsem těmi ptáky zabýval, tak těch hnízdič, ač tedy je to pahorkatina a není to úplně jako tak bohaté, jako byla ta hnízdiště třeba tady na sever od Třeboně, že jo, ta vlastní Pánev, že jo, tady už přecházíme vlastně do té Českomoravské Vysočiny, ale přesto, tady mi to ulítlo, tam hnízdilo, když to odhadnu zpětně, tak podle těch mých zápisků, tak asi 50 až 70 párů čejek, jo, v téhleté oblasti. No a když to porovnám vlastně s recentem, s posledními 5-10 lety, tak teď tam máme asi 3 až 8 párů na těchto posledních hnízdištích. Jo. Vidíte poměrně velký propad. Tady se mluví o té intenzifikaci, ale tadyhle v té mojí rodné krajince o žádné intenzifikaci moc mluvit nemůžeme, protože v podstatě tam se to změnilo. Dobru tam, když jedete, když se tam projedete na kole, což je oblíbená destinace turistická Třeboňsko, tak tam je krajinka jako klícká, jsou tam louky, jsou tam polní lesíky, krásné ty chlumky, louky z kohoutky, jo, květnaté, ale bohužel tam chybí tam čejka, není tam koroptev, není tam téměř skřivan polní, velice málo strnadů obecných, protože tam vlastně se to úplně přejou, protože tam chybí pole v podstatě. Jsou tam jenom louky a to si myslím, že těm polním ptákům úplně nevyhovuje. No ale my, i ta poslední hnízdiště s kolegou kamarádem Prokopem Pidhartem, snažíme se ta poslední hnízda teda těch čejek
dohledat, vyznačit a se zemědělci domluvit, jako aby je nezvláčeli a podobně. Vždycky si říkáme, diskutujeme dlouze, jestli má smysl vůbec ty jednotlivá hnízda ještě chránit, jestli to není už takový zbytečný, ale vidíte, že jako tady důkaz, že to úplně zbytečný není a že i ta jednotlivá hnízda smysl chránit má, jo, protože tadyhle třeba mláďata, která jsme kroužkovali, vlastně 2 hnízda jsme kroužkovali na tom posledním hnízdišti u rybníka Velká Černá v roce 2013 a po 7 letech byla ta čejka střelena ve Francii, čili minimálně těch 6-7 sezon fungovala a zřejmě někde hnízdila. Do dneška si nedovedeme vysvětlit, jako jak přežili, protože ty mláďata, ty dospělí ptáci se někam odvedli, zřejmě někam hodně daleko, protože nikde v okolí nebyli a někde dokázali prostě v té krajině si najít taký bod, někde přežít a fungovat. Tady vidíte, tady na tom obrázku takový výřez krajiny, tohleto hnízdiště tady v těch 80. začátkem 90. let hnízdilo až 10 párů čejek, jo, v této oblasti. A tam byla, teda část byla pole, část byly louky, ale teď jsou to všechno sečené louky. A tadyhle ten bod, vidíte, to asi dobře poznáte, to je snímek asi před 10 let, taková mokřinka, jo, která byla, když byl vlhčí rok, tak byla poměrně rozsáhlá, tokala tam i bekasína občas. Tady na tom políčku ještě hnízdil jeden pár čejek, který si tam převedl mláďata. No ale co se nestalo? Tady vidíte snímek z Loňska a samozřejmě někdo si tento bod v krajině vyzobl a protože tam byla mokřinka, tak co tam? Uděláme tam rybník, protože jak jste viděli na těch předchozích snímcích, rybníků je tam velice málo na Třeboňsku, mám asi několik stovek, tak proč si neudělat další, když na to dostanete dotaci. No a tímto vlastně se ty poslední mokřátky v té zemědělské krajině vyzobávají a udělá se z ní takovýhle na první pohled rybník tady s tůňkama pro obojživelníky, že jo, to už samozřejmě tady zarůstá náletama, protože se mechanizace nevěde, no, takže je to takový poměrně tristní. Říkám, já mám ten handicap, to, že jak v té krajině vyrůstáte a vnímáte to od malička, jo, tak dějou se tam i takovýhle smutný věci. Ale myslím si, že má smysl i ty poslední hnízda chránit a doufejme, že třeba zase to někdy, že to přispěje k lepšímu. No, takhle to vypadá. To je snímek ze včerejška, jsem zastavil. Vidíte, rybníček, krásná krajina, opravdu louky, tady zatím les. Tady na tom posečeným kolem rybníka sbíral potravu dudek, takže jako na pohled hezký, ale bohužel pro ty bahňáky ne. Jo, a to už ještě pak výroby. No takže to je asi za mě všechno a jestli něco